Přístrojem navigovaná operace byla v ortopedii poprvé provedena britským chirurgem Frederickem Picardem. Aby zdokonalil metodu náhrady kolenního kloubu, prodloužil životnost a funkčnost nového kloubu a snížil tak pravděpodobnost dalších operací. Ortopilot z chirurgie eliminuje jakékoliv nejistoty. Na sále používá počítačový navigační systém Ortopilot, který mu radí, kde na kosti provádět důležité řezy a zajišťuje téměř dokonalé vypolohování kloubů a vazů. Tohle je systém Ortopilot. Tady máme monitor, podle kterého pracujeme, počítač je tady dole. Tohle zařízení zachycuje infračervené paprsky ze senzorů a tohle jsou senzory, které připevňujeme ke kosti a také k různým nástrojům, které používáme. Systém funguje podobně jako satelitní autonavigace. Mapuje polohu kostí díky senzorům umístěným na stranách kolene. Díky informacím, které počítač poskytuje v reálném čase, může chirurg koleno správně vypolohovat.